Čau, zdraví vás Práža, no a jak asi všichni víte, tak včera byly Vánoce, takže rozebráno, proto vychází tentokrát až v úterý. Já doufám, že jste si Vánoce v první řadě užili, dostali jste přesně to, co jste chtěli. No a dneska se podíváme na rozebráno z víkendu. No ale ještě než začneme, tak pište do komentářů, jaký fotbalový dárky jste dostali a jdeme na to. V rozebránu si klasicky zhrneme, co se během uplynulého víkendu stalo. Řekneme si několik faktů, ukážeme si hvězdu, objev i zklamání kola, pozorníme na chyby rozhodčích, detailněji se vrátíme k vyhazvu Mourinha, řekneme si výsledky, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Pět zajímavostí. Crystal Palace porazil Manchester City naposledy před 28 lety. Od roku 2017 střelil Milivojevic už 13 gólů z penalt. To je opět více než kterýkoliv jiný fotbalista v premiéře. Liverpool bez Van Dijka inkasuje průměrně 1,21 gólu na zápas. Pokud je ale v sestavě Van Dijk, tak inkasují pouze půl gólu na zápas. Takže s Van Dijkem je obrana vlastně téměř třikrát lepší. Tým, který byl první na Vánoce, v posledních 10 letech vždy vyhrál Premier League. Teda až na dva případy. Konkrétně v letech 2009 a 2014. V obou případech o Vánoce vedl ligu Liverpool, ale nakonec skončili druhý. Manchester United vstřelil v Premier League 5 gólů poprvé od posledního zápasu Sira Alexe Fergusona. No a dneska si ještě dáme výjimečně jednu extra zajímavost, proč je Pochettino měl v neděli 26. výročí svatby se svou ženou, no a v den výročí vyhráli 6-2, což symbolizuje 26. rok manželství. No a Mauricio v pozápasovém rozhovoru řekl, že věří na vesmír, nějaký ty náhody a tyhle věci, a že podle něj to prostě náhoda nebyla, že to tak mělo být. Výsledky: Wolves Liverpool 0-2, Arsenal Burnley 3-1, Bournemouth Brighton 2-0, Huddersfield Southampton 1-3, Chelsea Leicester 0-1, Manchester City Crystal Palace 2-3, Newcastle Fulham 0-0, West Ham Watford 0-2, Cardiff Manchester United 1-5, Everton Tottenham 2-6. Tentokrát jsem si u hvězdy kola nebyl vůbec jistý. Přemýšlel jsem nad Eriksenem, který naprosto ovládl střed hřiště při debaklu s Evertonem. Působivý výkon předvedl také Lingard z Manchester United, ale jako hráče kola jsem nakonec vybral Sona, který dva góly sám dal a na jeden přihrál. To se sice povedlo taky Lingardovi, ale Son to dokázal proti náročnějšímu soupeři, navíc nepotřeboval penaltu a na celkový průběh utkání měl větší vliv než Jesse. Son dlouhodobě ukazuje, že je top hráč, no a v neděli to znovu potvrdil. Brilantní individuální výkon. Do objevu kola výjimečně nedávám hráče, ale trenéra. Každopádně od nového trenéra Manchester United Ole Gunnara Solskjaera asi nikdo podobný snový úvod do angažmá v červené části Manchesteru nečekal. Jasně, byl to podprůměrný Cardiff, přesto lehkost, s jakou se pohybovali hráči United v poslední třetině hřiště, byla prostě s přihlédnutím na letošní výkony naprosto ojedinělá. Bylo vidět, že si hráči fotbal znovu užívají, co se odrazilo na celkovém výkonu, a zvlášť gol Martiala byl nádhernou ukázkou herního stylu a poodhalil, jak by Solskjaer chtěl, aby jeho tým hrál. Idylická kombinace uprostřed hřiště na jeden dotek po ose Martial, Pogba, Lingard, no a znovu Martial. To byla prostě třešnička na dortu celého utkání. Dalo by se říct, že výsledek 5-1 mluví za vše, což je samozřejmě na jednu stranu pravda, ale primárně mi šlo především o totální změnu herního stylu a konečně se na ten fotbal dalo dívat, takže děkuju Ole. Paradoxně právě s Cardiffem Solskjaer při svém angažmá v Premier League sestoupil. Tentokrát vyšel ale jako vítěz a zároveň můj objev kola. Zklamání kola: Zouma. Těžko říct, jestli úvodní gol Evertonu byl spíše jeho nebo Pickforda, částečně na to mají vliv oba, ale nic to není na tom, že byl Zouma celý zápas úplně mimo. Absolutně nestíhal zachytávat náběhy ofenzivních hráčů Tottenhamu a srážka s Pickfordem byla pouze začátkem jedné velké tragédie. Nakonec Everton dostal ostudných 6 gólů a Zouma si tenhle zápas za rámeček určitě nedá. Zápas kola: už několikrát omílaný Everton proti Tottenhamu, který vyhrál Tottenham 6-2. Jo, 8 gólů. Ano, přesně tak, v utkání mezi Evertonem a Tottenham padlo 8 gólů. No a kdo jiný mohl otevřít účet zápasu než bývalý Gunner Theo Walcott. Jenže se o několik minut později nepochopitelně srazil Zouma s Pickfordem, Son vyrovnal a utkání se z pohledu Evertonu začalo pomalu hroutit. O polčas vedli Spurs už 4-1 a nezastavilo je ani nucený střídání Aliho, který si natáhl zadní stehenní sval, a nakonec utkání skončilo debaklem 6-2. Každopádně fantastický zápas, a přestože to skončilo jasným debaklem, tak se jednalo o, dalo by se říct, strhující zápas, který z pohledu Tottenhamu ovládl Son, jehož už jsem chválil v rubrice Hráč kola. Pochettino nicméně ukázal, že spekulace o odchodu do Manchesteru United
United se rozhodit prostě nenechá a svůj tým dokázal připravit dokonale. Zároveň je zajímavý, že Tottenham znovu nastoupil v diamantovém rozestavení a znovu to fungovalo. Takže Pochettino kromě klasického 4-2-3-1 nebo verze se třemi stopery má v záloze další variantu, jak může soupeře překvapit, protože momentálně má tři rozestavení, které jeho tým více než dobře zvládá, což je pro soupeře samozřejmě složitý na přípravu, protože díky tomu je Tottenham méně předvídatelný. Chyby rozhodčí. Kolašinak jednoznačně strčil ze zadu hráče Barnley, navíc faul, který byl jasně vidět z druhé poloviny hřiště. Těžko pochopitelný, jak tohle rozhodčí mohl nevidět, respektive vidět a neodpískat pokutový kop, který by byl naprosto klíčový, protože Barnley, kdy pokud by penaltu proměnilo, tak by srovnali na 2-2 a mohli jsme se bavit o úplně jiném utkání. Ale bohužel. Dunk dostal červenou za dvě žlutý, přestože první faul vůbec nespáchal on, ale jeho spoluhráč. Zde bych se ale zastal rozhodčího, protože v takové rychlosti je velice složitý vidět, kdo ten faul udělal první. Nicméně kvůli tomuhle volám po videu, který by prostě podobné nepřesnosti vyřešilo a vymizely by podobné faily, že prostě je vyloučený hráč, který první žlutou ani neměl dostat, protože se vůbec do toho souboje prakticky se ho nezúčastnil. Dobře, byl tam, ale vůbec se nedotkl toho hráče. Sfauloval úplně někdo jiný, žlutou kartu dostal úplně někdo jiný a prostě tohle je pro rozhodčí složitý, ale na druhou stranu, ať je to složitý jak chce, tak nemůže být vyloučený hráč, který prostě neměl s prvním soubojem nic společného. To je prostě fail, ale jak říkám, prostě video, protože tohle bylo pro rozhodčího fakt jako hodně těžký, ale video tohle vyřeší, tam se nebude řešit těžký, netěžký, prostě je to faul, nej to faul, jo, vidíš kartu a neřešíš. Jako hlavní téma jsem si dnes vybral, ani nešlo asi jiný než vyhazov Mourinha, takže výjimečně nebudeme rozebírat žádný jednotlivý zápas, místo toho se podíváme na vyhazov Mourinha, který už jsem předpovídal v minulém rozebránu. Mimochodem video o tom, jak by měl posílit United, už dělal v neděli Vilko, takže pokud jste neviděli, tak na to určitě mrkněte, jednak vám to vyskočí tady někde během videa, ale i kdyby vám to nevyskočilo, tak nomé mrkněte na náš účet Fotbal netradičně a tam se podívejte, jakým způsobem by měl United nahradit, nebo ani ne nahradit, ale jakým způsobem by měl United vyřešit současné problémy. Jo, tak na to mrkněte, jsou tam nějaký typy od Vilka na přestupy, koho by United měli koupit, tak na to mrkněte, je to zajímavý video. No a jinak, co se týče ještě Mourinha, tak s Vilkem budeme dělat první podcast a během tohle nebo příštího týdne chceme ten podcast udělat, takže pokud nám chceš dát nějakou otázku do podcastu, tak naběhni na naší komunitní stránku a tam můžeš do komentářů napsat otázku, no a my potom ty nejlepší vybereme a odpovíme na ně během podcastu. Já osobně jsem rád, že Mourinho v United končí. To je asi první věc, kterou bych chtěl sdělit. Dlouhodobě jsem mu věřil, protože zkrátka všude, kde přišel, tak měl úspěchy a minimálně tam vyhrál jeden ligový titul, ale v poslední době se změnil a už to není ten Mourinho, který za každou cenu chránil svoje hráče. Naopak je často kritizoval, což v minulosti bylo absolutně nemyslitelné. Více to rozeberu ve své knize, ve které dopíšu novou kapitolu o jeho působení v Manchester United, která vyjde někdy okolo března, ale ve zkratce Mourinho dělal věci, které v minulosti nikdy nedělal. Zároveň do klubu přinesl hráče za obrovský peníze, ať už to byl Pogba, Lukaku, Fred, Matic, Bailly nebo Lindelof. Stěžoval si na nedostatek stoperů, ale byl to právě on, kdo si vybral Baillyho s Lindelofem, kteří stáli více než 60 milionů euro. To není málo na stop. A byl to on, kdo chtěl Pogba, jednoho z nejlepších středních záložníků na světě, ale nedokázal z něj nikdy dostat vyrovnaný výkony a ten úplně top výkon, který například Pogba předvádí ve francouzské reprezentaci. Další střední záložník Fred stál v létě astronomických 60 mega, ale stejně hrál v základu nemotorní feliny. Tohle všechno bych ale ještě nějakým způsobem dokázal překousnout. Co mi ale vadilo ze všeho nejvíc, byl nulový posun. Úplně reálně, co se změnilo oproti první sezóně? Absolutně nic, ale jakože vůbec nic. Herně to byl stejný zmatek jako v té úvodní sezóně, když Mourinho přišel. Jenže teď už máme třetí sezónu, měl spoustu času na práci s kádrem a na nějaký zlepšení. Jasně, v létě nedostal stopera, což chápu, že byl nespokojený, ale nemá to vliv na hru směrem dopředu, která byla absolutně otřesná. Nejdu teď dělat závěry po jednom povedeném zápase Solskjaera, ale i když to byl podprůměrný Cardiff, tak se v letošní sezóně několikrát stalo, že i výkony proti týmům z druhé poloviny tabulky byly naprosto otřesný a že se stalo, protože i ty menší týmy dokázaly United přehrát, což to je prostě ostuda. Zkrátka, bylo vidět, že to, co fungovalo před 10 lety, dneska už nefunguje. Fotbal se posunul a Mourinho byl bezesporu jeden z nejlepších trenérů posledních 15 let, ale fotbal se neustále vyvíjí a být pořád v té negativní váleční atmosféře už dneska není možný. Už to prostě nefunguje, to fungovalo dřív, ale teďka už nefunguje tahle Mourinhova válečná atmosféra. Můžeme to vidět i na trenérech, kteří jsou momentálně nejúspěšnější, ať už to je Guardiola, Klopp, Pochettino, Zidane, anebo spoustu dalších, tak všechno to jsou pozitivně nastavení trenéři, kteří se snaží šířit klubem pozitivní energii, aby se hráči cítili dobře. Naprostý opak bojovné atmosféry Mourinha, která, co si budeme povídat, prostě v minulosti to Mourinhovi fungovalo, ale dneska už je to prostě jiný. Média mají
mají větší vliv, hráči mají větší slovo a není to tak jednoduchý, jako to bylo, že on prostě řekl a tak to bylo a všichni hráči ho poslouchali. Teďka už to je jiný, hráči už mají mnohem větší slovo, možná ne, nebudu tady řešit, je to možná dobře, možná to je špatně, ale důležité, že to tak prostě je a je to tak, jak to je a prostě se s tím musím momentálně Mourinho smířit a poupravit trochu styl práce, jakým půjde do dalšího angažmá, protože tímhle bojovným stylem už toho moc nedokáže. A já věřím, že on na to má, já věřím, že on to dokáže otočit, že se dokáže přizpůsobit, ale je to trochu o egu, je to o tom trochu pracovat s tím egem a uvidíme. V United to moc nevypadalo, ale dost možná tohle pro něj bude nějaká facka, která mu pomůže trošku se nad sebou zamyslet, tak uvidíme. No a postupně se přesouváme na tým týdne. Udržet nulu proti Saryho Chelsea, to se příliš týmům v sezóně nepoštěstí. A nutno dodat, že Schmeichel měl štěstí, především při břevnu Hazarda a v úplném závěru, když Alonso trefil vnitřní tyč. Ale zároveň předvedl taky několik skvělých zákroků, kterým pomohl udržet čisté konto a porazit londýnskou Chelsea. Wan-Bissaka byl na pravém beku absolutně úžasný. Směrem dozadu až na jedinou šanci vymazal Saného, který i letos patří k nejlepším křídelníkům nejen Manchester City, ale celé Evropy. No ale v sobotu ho Bissaka totálně vymazal, navíc byl skvělý také směrem dopředu. Před třetím golem, který padl z penalty, to byl právě on, kdo poslal rozhodující centr do vápna. Hlavička jeho spoluhráče sice skončila na tyči, ale následně Walker fauloval na penalt. Pravou stranu hřiště absolutně ovládl a už je to několik pátý zápas, ve kterém si říkám, že je to fakt jako velký talent a pokud si dokážu udržet tyhle výkony až do konce sezóny, tak jsem přesvědčený, že prostě musí někam odejít, že ho nebudou schopný v Crystal Palace udržet, protože zatím hraje fakt skvěle, především směrem dopředu. Na prvního stopera jsem vybral Lindelofa, který sice neměl nějak moc extrémně práce proti Cardiffu, ale jeho práce s míčem byla příkladná a směrem dopředu byl skvělý. Konečně hrál znovu se sebevědomím, kterému pod Mourinhem chybilo a takový stoper, který umí konstruktivně rozehrát, prostě v United chyběl. Liverpool udržel znovu čisté konto a znovu u toho byl Van Dijk. Navíc jeden gól sám vstřelil. Dokonce to byl jeho první gól za Liverpool v Premier League. Takže v týmu týdne samozřejmě nesměl chybět. Levý pek patří Chilwellovi, který se společně se Schmeichlem podílel na čistém kontu proti Chelsea. Zároveň nezapomínal podporovat ani útok a potvrdil vysokou úroveň výkonu z letošní sezóny. Střed hřiště musí patřit Tottenhamu. Eriksen byl absolutní šéf celé zálohy, hráči Evertonu si s ním nevěděli vůbec rady. Navíc přidal důležitou branku a vedle něj jsem vybral Sisoka, který plnil roli běhavého hráče, vyhrál spoustu osobních soubojů, no a zahrál vysoko nad svůj standard. Pravé křídlo obsadí Townsend z Crystal Palace, který pomohl porazit zdánlivě neporazitelné Manchester City. Absolutně neskutečný volej z 29 metrů, navíc klíčový gól na 2-1, ale zároveň absolutně nádherný. Takhle dokonalý volej už jsem hodně dlouho neviděl a tahle raketa bude konkurovat dost možná i na gól sezóny. Video vám bohužel nemůžu ukázat, ale na záznam toho gólu se 100% podívejte, protože to jednoznačně stojí za to. Pozice ofenzivního záložníka zaujíme Jesse Lingard, který byl hlavním strůjcem vynikajícího výkonu United. Dva góly a jedna asistence mluví sama za sebe. No a já doufám, že pod Solskjaerem bude konečně více konzistentní, no a ne tenhle výkon naváže v dalších zápasech, což se mu v minulosti moc nedařilo a neměl dostatečně konzistentní výkony. Levé křídlo má zamluvené Son, o kterém jsem už všechno řekl v rubrice Hráčkola. No a v útoku jsem se rozhodoval, jestli mám vybrat Vardyho, který sestřelil Chelsea, ale nakonec jsem se rozhodl pro Aubu, který nejenom dvěma góly pomohl k vítězství Arsenalu 3-1, ale zároveň se posunul do čela tabulky střelců v Premier League. 18. kolo Premier League bylo více než překvapivé. Nabídlo dvě vysoké výhry Manchester United a Tottenhamu, ale zároveň šokující prohry Manchester City a Chelsea. Navíc oba hráli doma. Nechci se k konkrétním zápasům nějak zvážit vracet, ale tentokrát se znovu ukázalo, jak klíčový je pro hru Manchester City Fernandinho. Poslední dvě kola jsem ho zařadil do týmu týdne, tentokrát chyběl, City třikrát inkasovali a prohráli. Zároveň, když se podíváte na tabulku, tak Tottenham ztrácí na druhé City pouhé dva body, přestože jim nikdo jako reálně nevěří na titul, dejme to. Takže ani Pochettinovu družinu bych vůbec neodepisoval, protože přestože v létě nikoho nepodepsali, tak jsou jedni z hlavních kandidátů na titul. Nejšťastnější je momentálně ale samozřejmě Liverpool, který díky prohře Guardiolovo týmu odskočil na 4 body a momentálně kraluje Premier League. Arsenal se dotáhl na Chelsea, která si udržela čtvrté místo pouze díky lepšímu skóre a United sice vysoko vyhráli, ale stále ztrácí na páté místo, respektive čtvrté místo 8 bodů, což není úplně málo a Solskjaer bude mít co dělat, aby dostal tým do finálové top 4. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. No a v neposlední řadě vyšlo video na mém osobním účtu o fotbalovém turnaji v Polsku, kde jsem vlastně reprezentoval prostě Česko. No prostě hrál jsem tam fotbal, potkal jsem tam F2, zahrál jsem si proti ním FIFU. Když na tohle video máš v popisku, tak na to určitě mrkni, protože tenhle vlog je taky docela zajímavý prostě. Ty vlogy mě teďka baví. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.